Pro nás jako Consent je Nesehnutí hrozně důležitou organizací, protože když jsme zhruba před 5 lety chtěli začít dělat workshopy na školách, tak jsme úplně nevěděli, jak do toho. A napsali jsme Nesehnutí, který dělalo podobnou práci, jestli by nás to nenaučili. A holky z ženskoprávního týmu nás přijali s úplně otevřenou náručí a poskytli nám hrozně moc podpory a my jsme za to do dneška vděční. Do dalších let bych Nesehnutí nejradši popřála, aby ta jejich práce nebyla potřeba, protože to, co Nesehnutí dělá, je nesmírně důležitý a politici a celá společnost by měla vědět, že ty kroky musí podniknout. To se ale hned tak nestane a tak Nesehnutí přeju hodně nadšení, hodně sil a hodně podporovatelů, aby tu důležitou práci mohli dál dělat.